Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na svém kanále, tady opět Atarada. Dneska jsem si řekl, že zkusím si zahrát War Thunder. Často hrávám, ale jenom když jsou tady kluci. Uvidím, jak se mi podaří. Minule jsem měl brutální win a měl jsem strašně moc bonusů. Dneska se to pokusím zopakovat. I bonusů jakože moc nemám, ale určitě použijeme tu 150. A určitě použijeme bonus na peníze. A když aktivuju tohle, o kolik se mi to zvýší? Increase effect. O 6%, jako to se dá, protože ta desítka je stejně úplně k ničemu. A takže budu mít teďka 156. A první věc, co vlastně dělám, je, že si dám zápas. Ne, díky. Ten Assault Tank Arcade, protože tam čím díl se udržíte, tím dostanete víc hodnotnou bednu. A teprve já potom, až si zapnu nějaký ten větší boost, tak jdu proti hráčům. Tohle je vlastně PvEčko, máte za úkol se ubránit a super, je to mapa, kterou jsem v životě nehrál. Mám rád jenom jednu mapu, na kterou jsem naučený, vím, co tam dělat a nevím, jak se mi teďka povede. Na šerifovu radu jsem si dal zkoumat Ačko. Vyzkoumal jsem si dvě ty Ačkové vozidla, co mají 20 mm kanon. Je to totálně k hovnu, pokud do toho nemáte lepší střelivo, ale lepší střelivo nebudete mít, dokud nezničíte nějaké tanky. Ale tanky nějaké nezničíte, protože nemáte lepší střelivo, je to paradox. Tak jsem si dal zkoumat hnedka 50, asi si dám ten svůj nejvýkonnější tank. Do prdele, já jsem si nedal, no, tak nic, tak to asi nedám. Mám totiž jenom tu slabší munici. Tanky mám jinak vyzkoumané už víc na maximum skoro. A já to nechci nikde chytit, takže většinou se vždycky tady nějak utábořím, ale tohle je teda hodně špatné. Tady to člověk chytne do vyže raz, dva. Co to chtěl říct? Jo, teď si zkoumám Panzer 4, protože ty trojky, já jsem šel trojkovou řadou a musím říct, že ty trojky, to je bída. Super, máme tam hnedka. Toho snad ani netrefím, ale bude to házet přímo na nás, takže to je fakt úplně... Ajej, a už je to tady. Já už to vidím, já už to chytím hnedka jen tak ze startu. Aby se neřeklo. Ale prd! Ale! No a mě taky, no jasné. To mi asi moc nepomůže, ale tak for effect. Do háje. Tak to je fakt super. Já jsem teďka fakt těžce statický cíl. Protože to letadlo mě zasáhlo, ale zasáhlo spíš jak... Počkej, kde je ten? Jo, tam je. Ypsilon. Abych se spíš potřeboval opravit, než řešit nějaké... Ajej, ne, kušuj. Já jsem chtěl Ypsilon. No, hurá, máme nějaké bomby. Nemám ani ťuk. Kajíčko, zkusím se zase střelit. Jsem levý. Pádovou rychlost, skoro. Potřebuji zrychlit, jo.
Takhle to začít chytat, kámo. No. Škoda. Aha, já už je mám tady. Taky dobrý. Aha, vystřelil jsem na někoho, který to nepotřeboval. Jo, no jasné, to vřiti. Jak jsem obklíčený, tak to nemá cenu. Ještě když jsem si tam dal ty špatné náboje. Dáme si tam tohle, sice mi to vždycky stojí něco, ale co už, musíme to udržet. Aha, na takovouhle blízku, jo. Aspoň teďka vidíte, jak je ten tank totálně na hovno. Jo, to už jsem vlastně vystřelil zbytečně. Ty letadla jsou velmi otravné. Pochybuju, máme tu vůbec nějakého Ačko? Nemáme tu nic asi. Co tam je? To se mi nelíbí. Jo, střílejte do mě všichni, však co, já jsem tady super cíl do háje, no tak to jsem si teda zavařil. Tak já jim dávám kritikály a oni se, ani prostě však co. Se pěkně odrazilo teďka. Ej, tak kolik chce ty hran? Ej, ty oni tam musí být úplně rozsekaní. Ej, tak já si schválně vezmu lepší munici a ono to prostě nic nedělá, jo? No, ty jo, hurá. Ale na to, kolik jsem dostal rán, jsem úplně v pohodě. Jakože to jenom cinkalo. Jinak v těchto těch hrách já občas chodím i čistě jenom za... Čistě za ty začáteční tanky a snažím se nějak obět zezadu. Vážně nic, jo. No a musím se stát na základu, nebo mi teďka vletí do zad, že jo. No jasně, 3 sekundy, to nemám šanci asi stihnout. A zaber, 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 zaber. Jasně, jdu mi dozad. To je taková klasika, ještě budu doufat, že to je aspoň trošku z kopce. Až mě netrefí. Prd z kopce. To je úplně na hovno. No tak jdeme naproti, no. Vlastně střílí mi do boku. Vlastně nemá cenu teďka něco řešit. Ah, pojď, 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 to dáš, to dáš, to dáš, to dáš. Kritikál. Jsem jim za zadkem. Snad si je teďka můžu trošku vychutnat. Na tu blízku doufám, že mě neprostřelí. Tak destroyed, hurá. Co?
Tak to byla halus toto. Měl jsem mít kousek dál, to je fakt už extrémní blízko. No jasné, střelili přímo do věže. Já si teda beru tu největší základní šitku. Se kterou jezdím stylem, že... Do prdele, já jsem to úplně přehlíd, jak tam střílím. Sakra, no tak nic. Stíhačka opět bez bomb, takže jdeme jenom po letadlech. Takže ty medium tanky nejdou prostřelit, je to k hovnu. Ale, tak to se mi teda hodně povedlo. A zrovna teďka, jakož když tu nikdo není, kolik mám ještě? 22 sekund můžu letět. To asi nedokážu sestřelit, to bude... To by musel být lucky shot, abych já ho trefil přímo do kabiny a zabil mu pilota. A navíc je moc vysoko. Nic, dobrý. Hit. Říkám, tohle je základní tank. Na obrané pozici je totálně k hovnu. Takže s tímhle tankem já se snažím co nejrychleji dostat za nepřátelskou linii a začít střílet dozad. Když mi tady ten frér tyho zastaví, tak nevím. To co? Tak to byla halus toto. Zničit mi pás jen tak. Ale vystavil jsem si bok. Kolik jich chce těch nábojů? No jasné. A je po mně. Mám velmi slabý kanon, myslím 37 tam mám jenom. Takže to je spíš takové, jako, že poklepáte jim pancíř. Ale jak říkám, když na ně najedete na blízku, tak... Tak i tohle se může stát, ano. A už nám jdu další dozad. Cílem je vlastně to, aby oni se nedostali do toho čtverce. Párkrát se mi i povedlo trefit to letadlo pomocí... Aha, už jedou tanky. Pomocí toho kanonu. Na tuhle vzdálenost vám tu už ani neukazuje, jestli máte šanci něco prostřelit, to je prostě o štěstí. Nějaký asist aspoň tam bude. Ne na mě, ne na mě. Dohaj, to jsem udělal kravin, teď se tady budu zdržovat. No ta 37 dokáže udělat nějakou škodu, ale je to minimální, no.
Já si tenhle tank beru fakt jenom kvůli jeho rychlosti. Teď mě asi rozsekají na zemi, zatímco tady budu se přestřelovat. Vážně jsem ještě dokázal někoho trefit. Asi nemá cenu. Nemáte bomby, tak proti tanku mi to... Kokoti jsou za náma, no. Počkej, tam ještě jeden. Aha, hlavně, že všichni jedou tady. No ty vado. A jsem KO. Můžeme maximálně lákat palbu. Ať ostatní může být víc v klidu. Ještě vydrž. No ne. Tak to mě poser. No ale teďka se nemůžu hýbat, no. Stál jsem to do kanonu a do motoru. Jsem se týká super statický cíl. Jo, na tu vzdálenost nemá šanci něco prorazit. Je spíš takové zbožné přání, jasné. Asi si dám ten silnější tank. Ten má totiž 50 mm kanon, to je Ječko a Fko. Kdybych si dal Flakpanzer, tak to asi protože tam nemám ani na výběr. Nějaké náboje. Už. Dohaj, a zase jsem na té nějaké totálně debilní pozici. Já to tady chytnu z boku, já už to vidím. Jo, tam si. No, tak to byl lucky shot tohle, to jsem fakt neměl v plánu. Tak já mu trefím kanon ještě takhle z boku a on to dá, jo? Tak to je pěkná pičovina. Ale teď se mi to poštěstilo. Jo, nečumí kam jede, jasné. To se tu v téhle hře stává velmi často. Ťukneme si to? Ťukneme si do toho. A zas já jako první, tyjo, to chytnu. To je taková klasika už. To si děláte prdel, já to asi neopravím. Moje blbost, odhalil jsem tam box, střelili mě myslím zleva. Ne. Žádné takové. Kolik ty hran ještě dostanu?
Pojď. Plesk. Cože, teď to bylo... Jsem mířil přímo na munici dozadu. Nic. No, teď střelí do mě. No, aspoň, že tak, počkej ti... Kde jsou? Jo, oni střílí po mně zase všichni. Tak to má něco silného, ne, sakra. Ačko, konečně bombarder. My to projedem. A je to v řiti. Můžu maximálně tyjo, tak hodit bombičku jen tak. Kurňa. To je toto možné. No ani na tu předposlední jsme nedosáhli. Tak to je, no, něco možná spadne. No. Cokoliv stovka víc se hodí. OK, co jsem dostal? Artillery support. Ne, super, že Panzer 3 ječko má silnější pancíř než 4. To mi fakt hodně pomůže, ale tak možná ten 75mm kam bude účinnější. Modifikace, nic, co mám ještě aktivního. Co se stane, když to zaktivuju? Pardon, to mi to 58%. To je na hovno. Já jsem si vždycky myslel, že tu bedínku vlastně vám to odfajfkne až potom, co vlastně tu misi splníte, ale jí můžete splnit na jakoukoliv vlastně tu bedničku a se vám to prostě odklikne, je to jednou za den, no, je to na hovno. Dáme si tohle, vyzkoušíme to, bonus tam je. Doufám, že se mi teďka povede o dost líp. Jo, to je tahle mapa. Tady jsem si zkoušel brát to Ačko a nějak to ostřelovat. Ty tanky prostě neprostřelíte tou 20 ani náhodou. Si můžete brát tak úplně někde na začátek, na ty úplně nejnižší týry, ty jedničkové tanky. Tak asi jdeme, no. Co mi zbývá, než si vzít ten nejlepší tank, co mám. Jo, jasně, střílej jak blbec, jo, proč ne? Jinak asi dvě hry zpátky jsem si ten tak fakt jakože vymakal, i motor má silnější, už to není taková ta pomalá cihla, kterou každý střelí, už se to aspoň hýbe. Tady vidíte, že ty tanky prostě úplně v klidu dojíždím. A my máme problém, že už tu jsou... No jasně, já si zajedu tak, aby mě každý trefil. Ten mě trefí z boku, že jo? Ten mě trefí ze zadu. Jo, a teď to schytám. Já už to vidím. Jo, počkej, já nemám... Tak, to je... To jsem pěkně v řiti.
Do háje. Už to opravíš? Chcipni. Ha, tak to je vtipné tohle. Cože? Tak doufám, že za to, že jsem mi to tady takhle dlouho kryl a odlákával pozornost. Jasně, přímo. To dokáže nasrat. A oni to ačko jako furt nedobsadili, jo? Já jsem tam dělal kokota ze sebe. Super, tyjo. Miluju, když máte takové dobré spoluhráče. A za to vám tam něco pošlu. Začne nás naletávat letadla, tak budeme v prdeli úplně. Pojď si pro bídu, chlape. Já nechám, proč oni všichni dělají ty kamikaze nálety, když oni by měli vědět, že to stejně nepomáhá. What? To se mi asi povedlo někoho trefit. Tam je kokotek, co mě zničil předtím. Nic. Já se tady nebudu zdržovat, protože to je fakt jakože na tečku tam od toho kokota. A furt to neobsadili, jo? Okej. Tam budu muset jít zase jak největší kokot a nikdo za mnou nepůjde, protože si všichni bojí, jsou vyplašení. No a já to teďka chytnu tyho ze všech stran, že jo, klasika. A přímo na naše pozice. Co? Piča, to je zase tým dneska. Nikdo vás nekryje, nikdo vám nepomáhá. Můžete se tu jebat, jak chcete. A oni tam budou furt jako kudy na tom předměstí. Hit, aha, dělostřelectvo aspoň dělá nějakou práci. Je dobré, když tam nahážete to dělostřelstvo, protože vám to dává kill assisty aspoň. Já teď to chytnu, ne? Wow, tak to bylo hodně těsně.
Prdele, já jsem ho chtěl aspoň taranovat. Jo, hovno z toho bude. A, tak nic no. Bohužel. Se na to můžem pouze kouknout, jak se jim už nedaří. Záleží to hodně o týmu, není to o tom, jakože jak hrajete vy většinou. Jo, tohle je prostě tým totálně, já to nechápu. Když tam někam jdu, oni nešli se mnou, to je, tam, když tam není ta komunikace, tak, no a teď co? Jo, přestřelujte se kulometem jako kotino. Stane se. Dneska asi nejsem na vítězné straně. Aspoň jsem něco vyzkoumal. Okay. Co to bylo? Co to po mě chtělo? Artillery. První věc. Neměl jsem toho víc na vyzkoumání. Vždycky ty body se daly pryč asi. Na Ečku už sbírám jenom body nějaké. Asi nic no. Jak dlouho mám ještě ten bonus? No a už ho nemám. No nic. Já až budu hrát, tak zase zastreamuju. Díky, že jste se skoukli tohle video a ahoj.